Dobré ráno. Tato ranní meditace je určená k naladění na lehký a harmonický průběh dne. Pomůže vám probudit sílu, klid a vnitřní jasnost. Najděte pohodlnou polohu, která vás uzemní a zároveň vám dá pocit svobody. Jemně se protáhněte podél páteře, uvolněte ramena. Pokud chcete, zavřete oči a dovolte si plně ponořit se do této chvíle. Pomalu a zhluboka se nadechněte a vydechněte. Nechte svůj dech stát se bránou do přítomnosti. S každým nádechem cítíte klid a jasnost. S každým výdechem necháváte odejít napětí. Vnímejte, jak váš dech nachází svůj přirozený rytmus. Tento rytmus probouzí vaše tělo a naplňuje každou buňku energií nového dne. Jemný proud dechu vás ponořuje do prostoru hlubokého klidu. V tomto klidném prostoru se cítíte spojení se svou vnitřní sílou. Všechno kolem vás i uvnitř vás dýchá přijetím a důvěrou v tok života. Před vámi se otevírá moudrost, jasnost a bezpodmínečná láska. Tyto kvality naplňují vaši mysl i tělo. Proměňují vaše vnímání a otevírají nové možnosti. Dnes si všímáte krásy života a přítomnosti božského ve všem kolem vás. Dnes cítíte svobodu být sami sebou. Milujícím, otevřeným bytím. Přijímáte sebe i tento okamžik takový, jaký je. Představte si, jak láska proudí vaším tělem. Jemně a přirozeně. Každá buňka rezonuje touto láskou a vyzařuje ji do světa kolem. Požehnejte sami sobě právě teď s láskou a vděčností. Požehnejte také svému dni, který je plný možností a radostí. Dovolte, aby tato láska přitahovala do vašeho života příznivá setkání, události a příležitosti, které vás podpoří na vaší cestě. Až budete připraveni, pomalu se nadechněte a vydechněte. Cítíte, jak se vaše tělo probouzí a je připraveno vstoupit do proudu nového